Obyvatelé Chebu už nebudou muset hradit cenu za termoregulační ventily a jejich instalaci zahrnutou v nájemném, kterou odváděli bytovým správcům, společnostem Terea a Markéta. Částky, jež museli od nového roku zaplatit, dostanou navíc zpět. Radnice, která bytovým správcům vydala pokyn tento záměr realizovat, se všem nájemníkům, jejichž se věc týká, písemně omluví. Jedna z hlavních příčin byla, že toto nebylo projednáno s nájemníky. Nájemníci na to ve svých stížnostech poukázali, takže to je jeden problém a možná asi takový zásadní. Loni v září chebské zastupitelstvo rozhodlo, že místní občané začnou od 1. ledna 2000 splácet částku 2574 korun za jeden termoregulační ventil ve formě zvýšeného měsíčního nájemného po dobu 8 let. Na radnici a bytové správce se poté snesla vlna kritiky a stížností od občanů. Lidem se nelíbila ani uvedená cena za jeden ventil, který lze v obchodě pořídit asi za 500 korun. Zastupitelé proto nyní loňské usnesení revokovali, neboť je ministerstvo financí upozornilo, že tento postup je neoprávněný. O formě vrácení dosud vybraných peněz zatím není rozhodnuto, ale nejspíše bude tato částka brána jako záloha na nájemné, které pak bude některý měsíc sníženo.